A chtěla bych také poděkovat paním učitelkám, které nacvičily s dětmi program, abyste viděli, jaké šikovné děti máme a hlavně máte vy. A také děkuju dětem, které k tomu přistoupily velmi zodpovědně a které jsou naší radostí. Já bych jako první chtěla pozvat na pódium prvňáčky, se kterými nacvičila pohádku paní učitelka Míša Holačíková a pohádka se jmenuje O koblížcích. Takže přeji příjemnou zábavu u pohádky. Na okraji lesíčka žili spokojeně vnouček, vnučka, dědeček a babička. Seděli a povídali, na vše hezké vzpomínali. Babičko, máme velký hlad, koblížky pojďme si dát. Babička jde do komůrky, smutná přijde na zpátek. Nemáme už žádnou mouku, z čeho upeču koblížek? Zkus, babičko, vymést metličkou truhličku. Je, koblížci jsou hotové. Koblížek sedí sám na okénku. Napadl ho skvělý plán. Na cestu do světa se dám. Co vymyslel, to udělal. Na cestu se dal. Skotačil a poskakoval, vesele si prospěvoval. Jako blížek, koblížek na másle smažený, na okénku chlazený, já od babičky utekl, já od dědečka utekl. Na okraji lesa potkal ušatého zajíčka. Koblížku, koblížku, počkej malo chviličku, já tě stejně dovolím a pak si tě schutí sním. I nesníš, poslouchej, jak umím zpívat. Jako blížek, koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený, já od babičky utekl, já od dědečka utekl a tobě, zajíčku, taky uteču. Na okraji lesa potkal vlka. Koblížku, koblížku, počkej malou chviličku, já tě stejně dohoním a pak si tě schutí sním. I nesníš, poslouchej, jak umím zpívat. Jako blížek, koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený, já od babičky utekl, já od dědečka utekl, já od zajíčka utekl a tobě, vlku, taky uteču. Kotálí se koblížci lesem a potkají medvěda. Ten snědl by koblížek hned, bude sladký jako med. Jako blížek, koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený, já od babičky utekl, já od dědečka utekl, já od zajíčka utekl, já od blížka. Od vlka jsem utekl a tobě, medvěde, taky uteču. Jeho radost netrvá dlouho, jenom malou chviličku. Právě na pasece zahledl chytrou kmotru lištičku a hned spustil písničku. Jako blížek, koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený, já od babičky utekl, já od dědečka utekl, já od zajíčka utekl, já od vlka jsem utekl, já od medvěda utekl a tobě, liško, taky uteču. Koblížku, už jsem stará a hluchá, vyskoč na pahýřek a za
zaspívej mi do ouška písničku. Jako blížek, koblížek, na masle smažený. Liška hlavou pohodí a koblížky schutí sní. Bude o Honzovi, jak si vylhal princeznu. Druháčci, ať se vám to povede, pojďte do toho. Vzpomínám na dětská sponání, zardinky kašel spála, teploměr mamince nahání, vždycky se tolik bála. Kdo to k nám poslíchá poskud, trochu mě ty kroky děsí. Pan doktor popadá sotva dech a volá na rodech děsí. Pan doktor Janoušek, brejličky ze zlata, tvářička puclatá, jen Janoušek, postavou maličký, dýchá celičký přispěch. Maminko, tatínku, pojďte k nám. Pojďte nám přečíst nějakou hezkou pohádku. Prosím. Tak třeba to o žabičce. Ne, tu už jsme slyšeli. Tak třeba, jak si Honza vylhal princeznu. Jo. Jak si Honza vylhal princeznu. Za 9 horami, za 9 kopci. Žil na peci u mámy, první leno v obci. Máma často naříkala. Já mám Honzu peci vála, co se z každé práce vylže, říká nesmysly, než by jednou zatopil, radši 100 lží vymyslí. Jednou do vsi došla zpráva, že nebyla k výhře. Král nejstarší dceru dává, ne však za rytíře. Háře, kterým každý věří, na zámku si síly změří. S kým se pan král začne hádat, že mu říká lež, ten smí po něm dceru žádat a království též. Tenkrát Honza bez okolků slezl dolů z pece. Hned se vydal na tu cestu, pomalu, ale přece. To je ale cesta dlouhá, musím si tu sednout. Trochu tady po okolí, pár příšerek sejmout. Přestaň lovit pokémony, radši pospěš si. Na zámku se od svítání rojí ženiši. Děkuju ti za pomoc.
dělat, ten se mi líbí moc, moc. Tak proto vymyslím lží na sta, od srdce a rád. Král to prohraje a basta! Už se chystá lhát. Dobrý den, tatíčku králi, přišli jsme tě poprosit. Honza přišel z velké dály, vyslechni ho, prosím říct. Dcerky moje, dobře, dobře, ať se Honza pustí dobře. Jednou po neděli syl jsem konopí. A měli ševci koudel na copy, pro tetky a pro děvčata. Bez konopí by to nešlo, a co bylo dál, jestli taky Honzo vzešlo? Zajímal se král. Vzešlo, pane králi, vidím to, jak dnes do stonky dorůstají skoro do nebes. Šplhali tam po nich mraky, tak jsem šel a šplhal taky. To je jistě pravda svatá. Na nebi se pásly 4 zajíci. Hned se přeživili na mém krajíci. Pak mi jeden něco svěřil, čemu byste neuvěřil. Váš dědek s mým dětkem kdysi, bojím se to říct. Jen to řekni, nemysli si, nevytknu ti nic. Váš dědek s mým dětkem kdysi pásli spolu vepře. Smál se Honza, tušil, že se pán král asi vzepře, taky vzepřel. A jak hezky slyšel hromy, metal, blesky. A to stojí, co to stojí, je to drzá lež. Taky prohrál dceru svoji a království též. Princeznička neskrývala, že má velkou radost. Než si ale Honzu vzala, měla k němu žádost. Jestli táta má sklonky lži, mě naopak nikdy nelži. Že Honzovi byla milá, rád podmínku vzal. Stal se z něho Honza první pravdomluvný král. Janě Závůrkové za krásnou pohádku, kterou s dětmi nacvičila, ale teď už se budeme věnovat gumovým medvídkům. Naši přeťáčci se teď promění v takové gumítky, v takové gumové medvídky a zatančí nám taneční vystoupení, které s nimi nacvičila paní učitelka Jitka Kvízová. Yeah.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Děkuji třetíáčkům za jejich povedené taneční vystoupení a už se nám tady proměnila třída v třídu roku, v rokovou třídu. A já jsem zvědavá, co si pro nás připravili. Napovím, že je to školní muzikál. Budík mi už zase nezvoní, snídaní už nedám dík mami, kde zasválím to svý učení, nepřemýšlím nad oblečení, už se vůbec nikým nebavím, rychle běžet je jediný, co vím, to zas bude řečí, já to vím, tak mě třídní nerozesadí, nechci sedět vedle kluka, co má IQ větší než naše učitelský shromáždění. Dobrý den, děti, posaďte se. Řeknu vám docházku a vy řekněte, kdo chybí. Kateřina. Zde. Tom. Zde. Denisa. Zde. Sára. Zde. Emma. Jo. Johnny. Zde. Alice. Tady. Lenka. Zde. Patrik. Zde. Jarin. Zde. Kristýna. Zde. Tonda. Zde. Bára. Zde. Jitka. Zde. Adéla. Zde. Jirka.
Tady, Eugenie. Kde je? Eugenie, ty se mi snad zdáš, zase pozdě, jak ty to jen děláš, ani nechoď do své lavice. Dneska sedíš vedle Alice, nebo radši vedle Jarina. Vysvětlí ti, co je mocnina, tak už sedej a dobře poslouchej, žádný řeči, ticho a neodlouvej. Naše třída není prýma, kámošit jen s některýma, kdo si naši přízeň zaslouží. Šperky nesmí trávit s námi volné chvíle bez učení, nejsou půl a to se počítá. Naschledanou, děti. Paní učitelko, to by měla jste úkol. Děkuji, Jarinku. Zapište si do úkolníčku. Čeština 24, cvičení 4. Naschledanou. Jarine, proč jsi to říkal? To je mít úkol. Můžu se majít odpoledne ven. Není to divný jít ven se šprtem? Se šprtama se nebavíme. Jarine, tak pojď ven. Se mnou a s Alicí. Tak jo. Jarin, Lenka, velká láska. Buďte ticho, nechte je bejt. Šprtí schůzka. Nezapomeňte si vzít brýličky, abyste na to viděli. Hlavně si vemte ty úkoly. Hele, dostala jsem nápad, zavřeme Jarina do kabinetu. Jo! A nebudeme mít průšvy. Neřeš. Ne. Eugenie, co zas vyvádíš, kde je Jarin, ty to jistě víš. Co to slyším za zvuk z kabinetu, že by Jarin, já z vás vykvetu. Dneska všichni pěkně po škole, žákovský mi nechte na stole. Odpoledne všichni umíte spolupráci pěkně rozvíjet. Naše třída není prýma, kámoši ten z zaslouží. Šprti nesmí dávit námi volé chvíle nesmíče. Nejsou půl a to se počítá. Jarin. Můžu vám pomoct? Ty se na nás nezlobíš. Chci s váma kamarádit. Hele, mohl by být dobrý, když přišel sám a chce nám pomoct. Tak jo, kámo, pojď nám pomoct uklízet. My už tě nedáme. Naše třída je moc prýma, kámošíme s veškerýma, Jary naši přízeň zaslouží.
kterýma do nás denně školou provází. V dnešním příběhu hrála čtvrtá třída, námět a scénář čtvrtá třída, hudba a text Karel Borovský. Teď vám zaspíváme celou písničku, pojďte s námi! Budík mi už zase nezvoní, snídaní už nedám mít mami, kde zazválím to svý učení, nepřemýšlím nad oblečením, už se vůbec nikým nebavím, vyhledě, že je jediným samým, to zas bude řečí, já to vím, snad i všichni nerozestaví. Kuchař má i větší než naše učitelský shromáždění. Emžely, ty se mi snad zase pozdě, jak ty to děláš, ani nekon do své lavice. Dneska sedíš vedle Alice, nebo radši vedle Janina. Vysvětlí ti, co je mocnina. Tak už se děj a dobře poslouchej, žádný řečí, díko a dlouho. Naše třída není plýma, kámoši jen se štěrýma, kdo si naši přízeň zaslouží. Čtvrtě nesmí trávit s námi volné chvíle bez učení, nejsou půl a to se počítá. Vyvádíš, kde a ren, ty to jistě víš, co to slyším za zvuk z kabinetu, že by a ren, já z vás vypetu. Dneska všichni pěkně po škole, čáku s nimi nechte na stole, odpoledne všichni uklíze, po práci pěkně rozdíle. Naše třída není plýma, kámoši pěn se kterýma, přízeň zaslouží. Čtvrtě nesmí trávit s námi volné chvíle bez učení, nejsou půl a to se počítá. Naše třída je moc klíma, kámoši mezi šperýma, které naši přízeň zaslouží. Nás čeká zlatý hřeb odpoledne, protože nastoupí páťáci a paní učitelka Šárka Viktorová s nimi nacvičila
takové pásmo pohybové, ale i pěvecké. Jak šel čas? Tak jak šel s těmi našimi páťáčky čas? Pojď se mnou do klátku, složím ti do klína píseň a pohádku. Já jsem chlapík, maličký krokodýl. Se bydlím pěti čeči kamil. Vajíčka jsem se vykoupal. Počty všechno skáv, na cestu sedal. Čapi, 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 čapi. Já jsem ten chlapík, maličký krokodýl. Zpíváme si. Jo! Oh.
není času, na zby tady není, už se blíží vysvětšení. Je to vážně utrpení, jsme v tom všichni namočení, asi se dám na modlení, už se blíží vysvětšení. Matka zase plní, do školy mě budí, učení mě nudí a táta ze mě zuří. Zvládnu to, já věřím, v učenicích ležím, průměr pořád měřím. Za krásné vystoupení, které bylo očekáváno jako nejlepší a i se tak stalo. Děkujeme jim. A teď už se pojďte s námi společně s našimi symbolicky rozloučit. Loučí se s vámi Aneška Vaneková a Eliška Žáková. Andrejka Hasteková, Pája Vocl. Honzík Málek, Máťa Budínek. Olí Huber a Máťa Tůma. Krištof Čáslavský a Krištof Nekvinda. Hilda Doubrava. Přejeme vám hodně štěstí, páťáci, ve velkém světě velkoměsta. Ještě zase jednou.
Tady společnost, protože já mám tu milou povinnost teď říci vám, jakých úspěchů dosáhli naši žáci. Zúčastnili jsme se dvou matematických soutěží, a to matematického klokana a Pythagoriády. A já bych teď ráda ocenila ty, kteří se umístili na skvělých prvních příčkách. V matematickém klokanovi se na třetím místě v kategorii cvrček umístil v okresním kole Marťa Závůrka. Marťo, pojď se k nám. Na prvním místě v okrese a vlastně i v celé republice se v kategorii klokánek umístila Andrejka Haspeklová. První místo v okresním kole, ale protože Andrejka svým počtem bodů měla nejvyšší počet bodů vůbec celé republiky, tak zároveň i první místo v České republice. Naše děti se zúčastnily i Pythagoriády a tam teda bych ráda ocenila i ty, kteří pouze reprezentovali naši školu, protože ji reprezentovali výborně. A chtěla bych sem pozvat Krištofa Nekvindu a Pavla Vocla. Pythagoriádě Andrejka Haspeklová. A to ještě není všechno, protože my jsme se jako škola účastnili také soutěže literární požární ochrana očima dětí. A já už tady přivítám pana Pavla Rycheckého z okresního sdružení hasičů Kutná Hora, který si udělal čas a přijel, aby vyhodnotil žáky z naší školy. Děkuji. Dobré odpoledne přeji. Děkuji za pozvání na vaši překrásnou zahradní slavnost. Nevím, myslím si, že jsem měl vystupovat asi první, protože to, co tady předvedli děti, to už nikdo nepřekoná a já už vůbec ne. Takže, jak říkala paní ředitelka, pracuji na okresním sdružení v Kutné Hoře na úseku prevence dobrovolných hasičů a každým rokem pořádáme požární ochranu očima dětí a mládeže. Je to součást hry Plamen, kterou pořádají sbory dobrovolných hasičů. To už bylo vyhodnoceno, myslím, že ve Žlebech před týdnem. A okresní soutěž požární ochrany se zúčastnilo okresního kola 156 dětí. Vyhodnocených bylo 31. A s těmi vyhodnocenými jsem jel do Prahy na krajské kolo a udělali mi tři děti radost, protože dva získali první místo a šli na republiku. Byl to chlapec ze svatého Mikuláše, děvče z SDH Brdy a děvče ze základní umělecké školy z Ručnace a Zavol, kde jsem dneska byl předat také ocenění. No takže
Takže to je krásný. A tady teda z vašeho kolektivu získali dvě děvčata druhé místo v literární soutěži. Je ještě taky výtvarná soutěž. Ty se zúčastňují nejvíce dětí. A doufám, že teda příští rok tady bude více oceněných. Jo, ještě bych chtěl dodat, že tam jsem byl taky dneska v Žehušicích, který teda vyhráli tuto soutěž s počtem oceněných, měli jich celkem 8. Na druhém místě byly pětkrát oceněny děti ze svatého Mikuláše, ze základní umělecké školy z Ruč a z Křesetic. Tam teprve pojedeme, protože Křesetice mají i také zahradní slavnost, a to 22. června. Takže teď já si to vyndám, diplom medaili a požádám teda děvčata, který vypracovali literární pojednání s názvem Plamen a vypracovali to obě dvě. Takže obě dvě dostanou cenu za druhé místo v této literární soutěži. První oceněnou poprosím Amálii Pernikářovou. Která převezme z rukou pana Rychetského diplom a medaily. Druhou oceněnou je Štěpánka Hrušková. Děkujeme. Děkuju našim dětem za krásný program, za to, jaké jsou. Děkuju paním učitelkám, jak se jim věnují. Děkuju vám, rodičům, za to, jak nám děti připravujete, jak s náma spolupracujete a jak nás podporujete. A my už se teď s vámi všichni rozloučíme. Já bych poprosila prvňáčky, jestli by s paní učitelkou Míšou Holačíkovou mohly nastoupit do naší první řady. Symbolicky jako nejmladší naši žáčci. Nejmenší a nejmladší. Za ně do druhé řady poprosím už druháčky s paní učitelkou Janou Závůrkovou. Třetí řadu už nám začnou zaplňovat třetíáčci a paní učitelka Jitka Kvízová. Do čtvrté řady poprosím čtvrťáčky. A pátou řadu nám ukončují páťáčci s paní učitelkou Šárkou Viktorovou. Páťáčci, tohle je pro vás. Já vám přeju, abyste na nás nikdy nezapomněli, abyste se na nás přišli někdy také podívat, ale hlavně vám přeju spoustu úspěchů, nových kamarádství, nových zážitků a ať máte krásný školní i osobní život. Hodně štěstí.